Co my teda můžeme v tom běžném životě dělat, abychom si ten mikrobiom aspoň teda nepoškozovali, drželi si ho v nějaký jako relativně zdravý rovnováze? Máš už nějakou myšlenku hledně třeba potravin, který bychom měli fakt vynechat? Nebo naopak dodat třeba? Ten zdravý mikrobiom je hodně diverzní. To znamená, že tam je celá řada nebo spousta různých organismů. Jo? Ten mikrobiom, který není zdravý, tak tam převládá jeden typus bakterií. Jo? A já si myslím, že podle toho by měla být nastavená i ta strava. Pokud ta strava je hodně jednoduchá, založená hlavně na jednoduchých cukrech, tak se ti tam přemnoží vlastně určitý typ bakterií, který ti pak může škodit a který třeba opravdu podporuje i tu obezitu. Jo? Nebo ten způsob toho, jak ty trávíš ty potraviny. Takže ta strava měla být co možná nejvíc pestrá. Jo? To je základ číslo jedna. Základ číslo dvě, nebo takový princip číslo dvě je dostatek vláknin, že o tom se ví, nebo mluví se o tom už hodně dlouho. Ta vláknina se nazývá prebiotika, jo, a je to, já si to představuju tak, že jsou to látky, na kterých se ty bakterie jakoby pasou, jo, na kterých se jim daří dobře a kterých oni jsou schopni rozkládat. Ta vláknina je celulóza, v principu, kterou my neumíme rozložit, ale ty bakterie jo. Jo, takže dostatek potravy, dostatek vlákniny v potravě. To jsme konkrétní, tak to je hlavně v zelenině, v ovoci. No, ono tam toho je ale relativně málo. Jo? Jako samozřejmě zelenina určitě, zelenina, ovoce, tak tam je nějaká vláknina. Ale já si myslím, že víc jich je ořechy, semínka, tenhle ten typ těžkostravitelných. To trošku pročistí ten. Takže, ale řekla jsi to správně, určitě zelenina. Prostě spousta zeleniny. No. Takže to je jedna věc. A ta druhá strategie, kterou můžeme použít, to jsou ty takzvané probiotika, což jsou fermentované věci. Fermentované věci, jogurt, kimči, natto. Ale i obyčejný český kysaný zelí. Že jo, kysaný zelí, geniální, úžasný. Jo. Někdo propaguje dokonce takový ty francouzský starý plesnivý sýry. Jo. Je anglický vědec, jmenuje se Tim Spector, ten dělal sám na sobě pokus s tím, že já nevím jak dlouho, jestli měsíc, se živil hlavně francouzskými sýry a vždycky si k tomu dala skleničku červeného vína a měřili nebo zkoumali tu diverzitu jeho mikrobiomu před a po této dietě. A zjistili, že to tomu mikrobiomu vyloženě prospělo. A jo. I fakt, že Francouzi po jídle úplně běžně místo toho desertu, že jo, si dají kousíček síra a není to jen tak. Za prvé nemají chuť na sladký a za druhý se jim zlepší trávení té večeře, kterou vlastně jedli a jsou štíhlí, jsou OK. Takže vypadá to, že mléčné výrobky, i když teď se hodně jako brojí proti té laktóze, jak to vlastně teda je s tím zase? Tak pokud nemáš alergii na laktózu, tak já si myslím, že ty fermentované mléčné výrobky jsou OK. Takže skysaný mlíko, nebo kefír, nebo jogurty, tvaroh a tak dále, si myslím, že je v pořádku. Já osobně třeba hůř trávím normální mlíko, jako čerstvý mlíko. Mě nedělá dobře, takže ho prostě vynechám. Okay. Ale jinak ten zbytek, ty ostatní mléčné výrobky trávím jako velice dobře. Jo? A je dobře, že se na to ptáš, protože je to individuální, je to u každého člověka, je to jinak, neexistují paušální recepty, že bychom řekli, tohle to je ta paušálně nejlepší, nejzdravější dieta. Takže. Ale vzhledem k tomu, že ten mikrobiom je různý, tvoje genetická výbava je jiná než ta moje, takže i ten typ potravin, který tobě dělají dobře, je třeba jiný, než je to u mě. Takže to jakoby o tom, že já vlastně si musím, když chci mít tohle v pořádku, začít trošku systematicky pozorovat sama sebe. Jo. A říct si, hele, tak teď se fakt soustředím na to, jak mi je po kterém jídle. Možná si to můžu i zapisovat, kdo je takový jako strateg, že to má rád zapsaný. A pozorovat, co mě
Kamile dělá dobře a může to být i něco jiného, než to by Ivanovi. Přesně. Ale každý by se měl jakoby trošku soustředit na to svoje tělo a vnímat, které to jídlo mě vyhovuje. Já si myslím, že jsi to řekla velice, velice dobře. Vlastně nedívat se na to tělo, na to vlastní tělo jako něco, co jako nám bylo dáno a jako nástroj, jo? Nástroj, který používám. Jo? A když se porouchá, tak ho někam odnesu opravit. Jo? Ale vnímat ty signály z mýho těla, to tělo nám chce něco říct, náš mozek nám chce něco říct. Jo? Když se necítím po jídle dobře, tak je to určitý signál. Jo, nebo když se něčeho třeba napiju alkohol a druhý den jsem depresivní, tak nám říká ten mozek, hele, tohle to se mi moc nelíbilo, co jsi včera udělal. Jo? Jo? A pokud jdu k psychiatrovi a ten mi předepíše antidepresiva, jo, tak já tyhle signály jenom potlačím, tak jakoby rozbiju ten teploměr, jo, který měří tu zvýšenou teplotu. Takže to vnímání je úplně, úplně zásadní cesta ke zdraví. Jo? To tělo je hrozně chytrý. Že? My jsme se vyvíjeli tady ty miliardy let, jsme to přežili. Je neskutečně chytrý. A ten způsob, jak s náma komunikuje, je přes pocity a přes emoce. Takže když ty se cítíš blbě nebo máš blbou náladu, tak to tvoje tělo se ti snaží něco sdělit. Že bys měla něco změnit. Že se něco špatného děje. Okay. Jo? Ivane, i když jsme si teď vlastně vysvětlili, jak moc individuální to je, tak teď se na nás dívají lidi a říkají si, že přeci jenom by možná rádi věděli aspoň nějakou základní kostru toho, jestli třeba nějaká dieta nebo nějaký stravovací trend, ať už je to veganství, keto, low carb, já nevím, co všechno, jestli je pro ten mikrobiom přeci jenom jako víc přátelský nebo než něco jiného, jako kde začít vlastně, u čeho. Jo? No, my jsme se bavili o té vlákně, že? Takže ta vláknina je obsažená v potravinách rostlinního původu. Já určitě nejsem vegan, jo? Ale ty potraviny rostlinního původu a nespracovaný. Důležitý je, aby ty věci nebyly nějak zprocesovaný ve formě sušenek, tyčinek nebo něco takového, prostě čerstvá zelenina, ovoce. Si myslím, že je úplně to nejlepší, co můžeme pro ten mikrobiom udělat. Jo? To je jakoby jedna věc. Druhá věc je nepřeháně to s masem. To má ještě několik dalších důvodů, proč si myslím, že jako nadbytek bílkovin jako není dobrý, speciálně třeba v mým věku. Ale to je na další kapitolu. Takže nepřeháně to s masem. A co se týče tuků, určitě vynechat, já třeba kromě olivového oleje nejím žádný jiný rostlinný tuky. A už vůbec ne ty tuky, které jsou vysoce zpracované, které jsou třeba stužené, jo, a jsou v sušenkách nebo v té čokoládě, nebo v náhražkách čokolády nebo něco takového. Takže tuky, které jsou v přírodním stavu tekutý a oni jsou chemicky zpracovaný do tohohle toho jakoby pevného stavu, tak to jsou ty takzvané transtuky, které jsou toxický pro náš organismus a pro ten mikrobiom. Takže ty určitě toho se vyvarovat. To znamená vynechat tyčinky. Jo? Jako moje děti po fitku si tam kupují prostě proteinové tyčinky. Furt jim říkám, je to fakt jako špatný, prostě nejeste to. Nemá to samozřejmě žádný efekt. Ale jako pokud někomu můžu něco doporučit, tak je soustředit se na věci, které jsou přírodní, nespracovaný, nemoc masa, víc zeleniny. Hele, a co takový to maslo, sádlo, to je prostě typická taková česká záležitost, teď se i hodně mluví o tom, že je lepší opravdu usmažit ten řízek, když to řeknu na sádle vepřovým, než ho smažit třeba na nějakým teda divným rostlinným oleji a takhle. Co si myslíš o tomhle? Je to přínosem? Je to, jiná debata. Je to debata o tom, jestli saturovaný tuky způsobují kardiovaskulární choroby nebo ne. Jo. Vypadá to, ten výzkum poslední doby, v době vlastně vypadá, že tam žádná souvislost není, že ty saturované tuky a eventuálně zvýšený cholesterol jsou jenom symptom nějakých zánětlivých procesů, které se dějou v těle na základě vlastně něčeho jiného. Jo? A to pak způsobuje ty kardiovaskulární choroby. Jo.